dneska dělat? Dneska jdeme do botanické zahrady na kaktusy. Ne, do ne. kaktusů. To už tak máš jedno. Na kaktusy. A potom budeme osobu volno. A potom jdeme na nebo štíky. Do kostela. Do kostela. Tam. Tak jsme u botanické zahrady kaktusové a jdeme si to prohlédnout. Hele, barevný kaktusy. Akorát, že my nepícháme. Jo, vy jste heboučky. Už jsme všechny viděli. Krásní králíčci, tady obdivujeme králíka, dneska ho máme k večeři. To je morbidní. Moc se k němu nepřibližuj, píchá. Ještěrka mezi kaktusy. No, sedíme v kaktusové zahradě a dáváme si kaktusový drink. No, to si nařídíš. To tam vleju celý. No, jenom trošičku a zamícháš si to. Tak stačí a ochutnej. A když se ti to bude zdát celný, tak tam ještě doliješ. Má to takovou zvláštní chuť. Máš nějakou? Mám alkohol. Tam je asi vodka. To je dobrý. A už zůstla tam vlej celý. Propletáme se úzkými uličkami do jiné části fóry a chceme se dostat dolů k moři. No, nějaká černá obloha, tak snad nezmukneme. No, k moři je to z kopce a pak se uvidí. A už vidíme moře, takže doopravdy jdeme správně. Kopečky jsou tady pěkné. Rudký svíc. Mraky se honí nahoře v kopcích. Tady je vidět bílý kostelíček, kam teda nepojdeme, ale je to tam moc pěkné. Hezčí čtvrť ve Fóriu. Tady bydlí zřejmě movitější lidi. To je jedna ze strážních věží, která zůstala. No, já bych se chtěla podívat, jestli náhodou se nedá vejít nahoru.
Stáli jsme na základně u Dáši. Máme objednanou kávu. A dostali jsme naprosto skvostný zákusky. Vynikající. Chutná? Výborný. První zákusek na této dovolené. Nekecej. A takhle si tu žijeme. Thank you.